Prosím, pan ředitel, několik krátkých slov. Tak jenom možná to okřídlené, že na každém konci je hezké to, že něco zase hezkého začíná, tak nám vlastně končí jedna vernisáž, abychom se přesunuli do galerie, kde začíná druhá vernisáž. Pojďte se podívat po schodech opatrně a čeká tam na vás opravdu moc krásné umění. Fotografie, obrazy a taky říkal Jaroslav Balvin občerstvení. Ano. Takže hezký podvečer. A to tam ještě jste na výstavu, ano? No, taky některý právě. Já vás tady srdečně vítám. Je to druhá výstava, a možná první, ale v pořadí druhá tento den. Druhá, ano. On je inteligentní člověk, on opakuje, druhá. Takže pojďte sem, aby jste viděli. Ta výstava se jmenuje trochu jinak. Poprosím autory, poprosím paní kurátorku, aby sem přišla, poprosím pana Borže a poprosím, aby se představil pan hudební skladatel, který bude provázet hudbou. Pavel Kražina, primář Pavle na Slovensku, jmenovce jmenuje se Pavol Brezina. A je to taky hudební, no, takže tohleto. Já nebudu u toho plátna moc stát, budu asi tady u paní kurátorky výstavy. Dovolte ještě jednou, abych vás přivítal. A je to skutečně výstava, kterou jsme se pokusili nakombinovat jinak než výstavu národnostních menšin a dokázat, že nejenom Romovi a národnostní menšiny jsou v našem objektivu vítání, ale také jiné scenérie. Dovolte, abych poprosil pana Štědroně, aby taky k nám přišel a nebudeme to moc prodlužovat. Řekneme několik slov. Pan ředitel Domu národnostních menšin, prosím, pan Jakub Štědroj. No, já už do třetice. Ať se zkrátka dál dobře bavíte, ať tato jízda nekončí a skoro mám chuť ještě, že bychom mohli dělat třetí vernisáž, že to by bylo vlastně otevření té výstavy na těch schodištích. Takže jste vítáni. Děkujeme panu řediteli.
Jinak přišla zásoba sklenic vína, takže kdo ještě nemá nebo zakončil, může si vzít. A poprosím paní Věru Krumkanzlovou, ukrajinskou malířku, o několik slov na začátku této výstavy. Já si myslím, že jsem řekla velice stručně o zákonci, kteří jsou otec a syn a jsou natolik rozdílní, že jsou rozpoznatelní. To je mladý člověk, to je člověk, který už ví. A ten člověk, který už ví, má zažito. Mladý člověk, který již samozřejmě taky ví, ale své, tak jak to bývá v mladé generaci, tak maluje jinak. A proto je to taky výstava Trochu jinak. A pak je tady pan doktor Balík, docent, doktor, magistr, on má tolik titulů, kandidát že to je věd. A potom je tady ještě mladá paní fotografka, která má... Ano, je tam, tady není, ale tady je duchovně. Slečna Farkašová, ano. A ta je také trošku jinak. Takže vlastně tato výstava, takže je trochu jinak, A tudíž nevím, co bych o tom řekla. My jsme si s Truzákovcem řekli, my jsme se pobavili a vy se prostě dívejte a mějte se hezky. Krásný večer přeji. Tak, děkujeme. Tak poprosím tedy malíře, otce a syna, aby o několik slov na téma trochu jinak. Vyšiel som spod najmenších veľhôr Európy, spod Vysokých Tatier, ale nechcem vás v tejto kolekcii prezentovať ich tak, ako ich poznáte z kalendára, z knihy. Chcem vám tie veľhory predstaviť trochu inak. Na mojich plátnach snažím sa zachytiť tú prchavú chvíľku, kedy z rána to slnečko v tých horách na chvíľu zasvietí, zlomí sa. Chcem vám ukázať a zachytiť na tých plátnách tú krásu jesene, ale veľmi krátkej, prchavej, jak aj v horách, je 1-2 dní a už je tam znova sneh a je tam zima. A toto, ten majestát, tú krásu a tú velebu tých hôr, veží a štítov vás nechám zhodnotiť samých. Nech sa páči, Tatry trochu inak. Ďakujeme. Prosím pana syna Truzáka. Takže vážené dámy a páni, ja už som hovoril, ale ja som v trošičku takej zložitej situácii, vzhľadom k tomu, že moje obrazy budem hovoriť o niečom, čo ešte nevidíte. Je to totiž také prekvapenie, ktoré vás čaká na záver. My sme tu mali trošičku také technické, ani nie že potiaže, ale také technické ujasnenie si vecí. Takže to, čo uvidíte odo mňa trochu inak, bude silná, pastózna, expresívna maľba. Preto práve trochu inak, pretože sa dostávam do týchto okamihov až teraz. A myslím si, že tie obrazy, keď ich uvidíte a neskôr ich slávnostne odhalíme na záver, lebo je to úplne niečo iné z mojej tvorby, tak vypovedia za všetko. Nebudem veľa rozprávať, ďakujem. Já se pokusím, když se otočíte tamhle na tu stěnu, tak to jsou mé fotografie trochu jinak. To jsou fotografie z jednoho městečka nebo města, Stráž pod Ralském, a je to vlastně takový námět dívání si trochu jinak na věci, které jsou nám všední, obyčejné, zdají se nám prostě, že kolem nich chodíme 1000krát, nevšimneme si, ale Stráž pod Ralském bylo uranové město a je tam i vězeň, nové vězení nebo staronové, a stráž vždycky strážila prostě obchodní cestu jednu. No a je pod Ralském, protože je tam krásný kopec Ralsko. Takže toto jsou moje fotografie a je to vyjádření mé duše jako rodáka ze Stráže pod Ralském. Je to moje rodné město. Jenom technickou poznámku, jsou to výborné kompozice. Opravdu, možná to ani pan Jaroslav Balvin neví, ale má dobré oko. A
A dobré světlo, jak se říká fotograf. Tak děkujeme, paní kurátorko. A my jsme zase trochu jinak přišli na věc, že můžeme zpracovávat krajinu a prostě věci multidimenziálně. Obrazy pana Turzáka, on mě poslal vždycky jeden obraz a já jsem do zítra asi prostě vstal a napsal na to báseň. My jsme udělali obrazy, barev a slov. A jednou si to přečet zde přítomný hudební skladatel Pavel Březina, který je ze Zlína, tak je student sociální pedagogiky, jste kolegové, vy jste skoro magistr. A on na to napsal hudbu. Dovolte, abychom nyní pustili prostě tu recitaci, na kterou hudební skladatel napsal hudbu. Čili je to vlastně trojrozměrný pohled. A poté poprosím pana Březinu, kdyby k tomu něco řekl. Ano. Tak dobrý večer. K té tvorbě. Já něco bych tomu řekl. Více mě to, že je potěšením pracovat s výborným malířem, s krásnými obrazy, s výborným básníkem, docentem. A doufám, že ta moje hudba přispěla k tomu, aby stihla atmosféru těch obrazů, těch básní. Ano. Asi všechno. Tak děkujeme. Ano. A dáme slovo taky recitátorovi vynikajícímu, panu Jiřímu Brožovi, který si přečetl ty básně. Poprosím ho několik slov, než potom v průběhu zarecituje. Jsem zrovna tak šťastný, že jsem poznal o malíře, o kterém jsem nikdy nic nevěděl, a ty obrazy, které jsem tady viděl, to je prostě něco nesmírně ryzího, čistého, asi jako ty slovenské hory a jako ta slovenská duše. Děkujeme. V poslední řadě bych chtěl také zmínit fotografku, která fotografovala již dole a která má dobré oko na střih a takové věci. Zkrátka, která se stavila melodramy z toho, melodram samozřejmě sestavil hudební skladatel, ale takové ty koláže a tak, a to je paní Světlana Monika Farkašová, která by měla pustit to první, ale já nevím, kde je. Takže pustíme panem Tomášem Turzákem a jenom sledujte. Zlomený strom, zlomené srdce, zlomená duše, zlomený člověk, ležící v lese, na louce, v trávě či na holé zemi ve velkém městě. Opuštěný jak stany táborů na Čohory, pro vrcholové lesce Himaláje na zpáteční cestě. Memento pro lidi žijící a z torza země ukrajující vše, co dosud zbylo, memento pro elitu lidstva, která si myslí, že jí nic neskolí a nezlomí a že bude žít věčně. A stále bude moci jít, jak stepivé a krásné bílé břízy, ke světlům cesty v dálce lesního světa. Nic a nikdo, že prý jim nemá přijít v cestu, která má být bez překážek a zlomených stromů, brzdící jim cestu napříč ležícími a bolavými těly, jak zlomení a opuštění lidé velkoměsta. Pýcha prý však předchází pád. Struny jednotlivých životů zdatných se pomalu uvolňují, příliš napnuté struny pomalu a mnohdy i rychle se rozlaďují a také praskají. Hrají rozladěným životům v dur i v můr. Tekuté časy mění nám tvář a krásná a kdysi sebejistá postava se sklání a mnohdy lomí jak nesprávně zahraný tou.
Rozum nám říká jít dál a dál, opustit vše, co nás brzdí a nám brání na cestě v slunečnou dál. Memento však praví, můžeš jít, je to krásné a legitimní. Avšak za jedné podmínky. Na skutečně lidské cestě i zlomený strom, zlomené srdce, zlomená duše, zlomený člověk má šanci. A musí být s námi a může být mezi stromy a lidmi, pokud je nenechá v opuštění i král. Dovolte, abych poprosil pana Pavla Březinu, aby nám zahrál tedy mezi takovou hru. A budeme poslouchat. Ano. Takže pan Brož bude recitovat ty básně, které jste neslyšeli, ale které jsou jiné než. Zlatou uličkou. Zlatou uličkou chtěl by každý z nás jít, a to dlouho, dokud mu vystačí dech. Laťku si vysokou nasadit a každý den ji lehce přeskočit, to je přece přání nás všech. A však život se s námi nemazlí. Je za prvé krátký a za druhé náročný. Zkrátka řečeno, není to jen len. Tušit to někteří předem ani se nepřijdou, ale přeci jen začnou již odmala prožívat nádherný sen. Odkrývat tajemství, zakrývat úzkost, vyzývat k souboji a správně žít, to stává se všem. Učit se být, učit se mít, umět bojovat, zachovat čest a vždy a ve všem zachovat střed. Umět se učit, že ctnost je střed mezi krajnostmi, jak nám to odkázal Aristoteles řekl. Láskou vše měřit, s moudrostí vše řešit a umět se setkávat s lidmi na soutocích řek. I byšku krásu vnímat s nezdolnou chutí a cítit jejich květ, jak voňavé přírody dech, čekat vždy spíše touhu a naději, krásu a spásu, než plný zloby a zášti špinavý měch. Koupat se v slunci, ve větru hor a modru moří a na konci cesty trhat podzimní vřez. Odat se žití nejenom sobě, ale i druhým. Přinést jim zlatou uličku, jak symbol cest. Ukázat, že člověk, který jde přímo ve světle lampy osvícenou zlatou uličkou, ještě tu jest. Nový začátek, nově vidět a nově cítit je velmi lidské. Odpovídat na život dnes a denně je však mnohdy příliš těžké. Vědět, jak co začne a jak co skončí. Kdo ten chaos v nás a kolem nás sloučí? Začínat zas znovu a znovu, analogovat svou minulost a svůj mladý vztah ke svému rodnému krovu, čerpat sílu z minulosti a vnímat štětcem vyvrácené kořeny i kmeny starých stromů,
iracionálně i s raciem, pojmenovat situaci scházení a rozcházení jako stále novou sílu? Akademický rozum přitom vyhnat z domu? To dokáže jen malíř. A jeho paleta plná prudkých barev i jemných tónů, ozvěny minulých cest, plných výmolů, starých kořenů a ve stoje umírajících stromů namalovat. K novým cestám vyzývají mladé lidsky, keře, stromy a hlavně světlo, které vidíš v dálce a které tvoji cestu malíře a člověka každodenně světí. K rodné hroudě. Kupředu jít, nenechat se v životě nikdy a ničím zastavit. Razantně se postavit ke všem situacím, rychle a bez zábran vše po svém vyřešit. Opřít se do plachet své životní lodi a jak silný kůň táhnout zem k nebi. A však někdy domů se zachce člověk ujít. Návrat si zinscenovat, k mámě si zajít a před její tváří se k zemi a rodné hroudě pokorně poklonit. Éterem hvězd a vůní stromů na kraji polí si znovu a znovu, jak v dětství, pochodit. Hovořit s krajem svých dětských snů a hroudu země si do svých dlaní zase vzít. Rozemlít svou vyprahlou duši do dětských her zas jako dřív. Otevřít se kraji svých každodenních výletů, upřít svůj zrak do nitra země i do vesmírných cest. Domů se vrátit. A spolu s mámou a tátou nechat se nést i vést. A potom, jestli se to stane, Elenu, Kláru, Zuzku či Janu si vzít a s ní žít. Už ne s tak velkou razancí, ale s pokorou. Už nejenom pro sebe, ale též pro druhé. S rodnou hroudou se srozumět, jak se svou vzpomínkou stálou, se svým zdrojem radosti z možných návratů domů, k rodnému kraji svých životních cest a současných plánů. Nechat se vést, avšak vždycky si vážit návratů z cest. Děkujeme. No, nemám dalších slov. Je to krásné prostě slyšet i tu recitaci, jinak i z úst pana Jiřího Brože, herce, recitátora, který prostě obohacuje řadu výstav svým slovem. Dovolte, abych pana Pavla Březinu ještě požádal o zahrání některých z písní, třeba Carpe Diem nebo tak, a nebo preludium na některých písní a zároveň uvedeme paní Monika Farkašová vám ukáže melodram, který sestavila na základě obrazu
Tomáše Turzáka Zrkadleně, básně, která byla vytvořena na tento obraz a fotografií, které zde visí, které jsem udělal. Poláci tomu říkají, mně se to strašně líbí, malá ojčizna. To je malá ojčizna, takže ta Stráž Brněnská, a každý máme malou ojčiznu, i když je to třeba velká ojčizna, třeba Praha. Jsme to v poslední době tu Prahu nazvali malým kibucem, no, velkým kibucem. Takže poprosím pana Březinu a poprosím tady melodram k tomu provedení, které si stavila Monika Farkašová. Jinak to je dcera pana hudebního skladu. To se taky zrkadlí. Ano, přesně tak. Zrození rána i zrození večera se neobejde bez slunce, rozekvaného na ploše jezera Vedlí. Každá z jeho tváří, jedna na obloze a druhá ve vodním zrcadle. Analogie vzduchu a vody, které se setkaly a setkávají dvakrát do dne, ráno a večer, den co den. Léto to jezerní zrcadlo hřeje příjemným voním pomalu hasnoucího letního vedra. Energií jezerní, proudící přímo ze dna, netrpělivě plíštící z okolních keřů a životodárného tepla, inertních tónů, barev a světla, enormně proudících ze štětců tvůrce, malíře a mága, na něhož večer můza nezadržitelně klekla. Energie slunce, ponořená do hladiny večerní, do vody, jež jako pramen životní nádherně sálá, irituje a provokuje síly světa, aby je lidé užili jako zdroj nehasnoucího a prudkého světla. Nedává šanci básníků ani malířů, aby ji zachytili ve všech jejich projevech a zcela. Elementární sídla energie země a světa, ležící na rozhraní základních elementů, určených ranými filozofy, vzduchu a vody, dýchající a proudící dalším elementem ohně, jenž je otcem umění a vědy, a který je též symbolem lidského tvůrčího ducha, který zachytí odrazy slunce, stromů a keřů ve vodním zrcadle jako symbol divů světa. Rozváhlým štětcem malíř zaznamená okamžik. Země jej spečetí a malíř promění v kouzelnou harmonii a nevšední krásu zrcadlení. Děkujeme. Poprosím na závěr o preludium na téma volný pro pana skladateli. A potom přijde to carpe diem, protože to je asi důležité pro nás, pro všechny, abychom se orientovali na tom světě. Takže poprosím o hudbu.
krásný příklad toho, jak rodina vyučuje od malička svoje děťátko a paní Monika taky je taky zpěvačkou. Ale nevím, jestli ho teď zaspívá. Někdy jindy. Ale je to hudební rodina, bleskající, že jo, vy? Podobná panu Březinovi Pavlovi. Doufám, že jsme představili trochu jinak nás, tvůrci, a taky trochu jinak jsme se podívali na to, jak je dobře stvárnit svět, který je kolem nás. Nejenom štětci, ale taky nějakou básní, hudbou, spojit to. A chtěl bych říct, že to byla vždycky idea paní kurátorky Krump-Hanzlovy, která tam skromně sedí a potom uzavře s panem ředitelem tuto výstavu. Prostě je to dobré použít více dimenzí v umění. Jinak pan Březina je taky, má spoustu skladeb a já si vážím toho, že vlastně on studuje a já jsem jeho trochu učitel. On dostal ten nápad vlastně, že na ty básně napíše melodii, že? A napsal. Já jsem myslel, že to je jenom, když to je básně jenom dur nebo mol nebo tak, ale on cítil, že tam je hudba v těch básních. Ne, bylo to krásné a tato spolupráce začala. Děkuji. A teď je překvapení trochu jinak. Sundá se plátno a uvidíte největší překvapení dne, které vám avizoval již malíř, zde přítomný Tomáš Turzák. Protože v průčelí se objeví jeho obrazy. Takže to jsou obrazy Tomáše Turzáka. No. Ďakujem, ak si teda môžem zobrať slovo. Ja som sa už bál, že to bude výstava aj o mne bezo mňa a bez mojich obrazov. Ale na záver to predsa... Obrazy byli tam představený. Áno, nakoniec to teda celé prišlo. Takže ja by som sa teda týmto chcel oficiálne otvoriť teda aj tú druhú výstavu trochu inak. Ja si myslím, že som sa snažil tu vniesť trochu svetla a takej radosti, ktorú všetci v tomto svete potrebujeme. Tak verím, že oslovia aj vás. Bolo tu už veľa rečí, takže ja vám prajem všetko dobré, krásne, pokojné sviatky, ešte sa občerstvite a všetko dobré. Ďakujeme. Děkujeme. A poprosím paní Krump-Hanzlovou o několik slov závěrečných. Básníkům a malířům přeji, ať je líbají můzy i nadále. A fotografům přeji dobré světlo. To je všecko a krásné svátky. Děkujeme. Poprosím pana ředitele Jakuba Štědroně. No, já vám také přeju krásné svátky a zároveň vlastně těm, kteří mají ještě před sebou dlouhou cestu domů, tak aby dobře dorazili a aby zase za námi co nejdřív se zpátky vrátili. Aby to netrvalo možná další 3 roky, ale kratší dobu. Děkujeme. Děkujeme za to slova. My si to velmi vážíme, že tady můžeme vystavovat, protože tato výstava byla velmi mimořádná v tom smyslu, že je druhá. Pro mě je 90. Pro pana Miloslava Turzáka, on řekne kolikátá, 20. No ale prostě má velmi kvalitní obrazy, takže to je 20 kvalitních velmi výstav. Pro pana Tomáše Turzáka je to kolikátá? Bude sa to blížiť k tej 20. Ano, taky připravuje jubilejní výstavu své tvorby. Pro pana Jiřího Brože je otázka, na kolika výstavách recitoval. Asi na 50. Asi na 50, skromně řeknu. Jemu moc děkujeme, protože ten přednes byl par excellence. Takže děkujeme. Pan Pavel
března vám sdělí, kolik má na svém kontě skladeb, jako vytvořených skladeb. Kolik jsem hrál jako těch hudebních skladeb, jsi říkal, že počítám, kolik těch vernisáží jsem hrál. Jo, kolik vernisáží, no dobře. Jednu dneska. A hudebních skladeb máš? To nepočítám, mám tak kolem 300 asi. Kolem 300. A s kapelami hraješ, nebo prostě spolupracoval si s různýma kapelami. Dokonce tady mám jednoho kolegu Tomáše. Mám také malé tajomstvo, aby som mohol hovoriť aj po slovensku, lebo som bol 12 rokov predsedou Československého regionu, lebo zo Zlína. A s Trenčínom to máme iba kúsok. A môžeme pohovoriť aj tak, lebo som bol chvíľu aj gitarista Richard Lender a tam nebolo možné hovoriť ináč. No a tak česky vás tu vítam, když mi Pavel napsal, že je tady, ja mám operníky v knize, že sú takové dvě rodiny, které se stýkají z miminky, kde holky měly před 14 dny krásný koncert spolu v Holešově, naši ženy. A my to tak dozorujeme z dálky, ty naše krásné ženy a muziku, kterých se hovořilo, tak jsem přišel a když jsem to tady právě viděl, tak bych strašně rád potom udělal tu Československo jakousi přeshraniční výstavu, protože my máme na československém pomezí 5. rok otevřeno takový krásný informační centrum na Kohutce. No a myslím si, že ta výstava bude putovat zase někam dál a chtěli byste si změnit netradiční místo, tak můžeme potom domluvit, že bychom to uspořádali zase tam. Takže se budu velmi těšit, že se nevidíme rozhodně naposledy. No to je vynikající nápad, už vidím, že budeme mít nejméně další výstavu, ale to je obrovský, tak děkujeme. Určitě ano. Děkujeme. To je právě to rozšiřování toho ducha, výstav, no a prostě to umění. Takže to je Monika Farkašová. Ona prostě jenom fotografuje, dělá tvorbu, dělá melodramy. Já jí moc děkuju za ty krásné fotografie, za ty krásné melodramy. A úplné uzavření. Je tady někdo, kdo by měl ještě jedno slovo, jako podobně toto. To byl krásný nápad, to tam uděláme, tu výstavu. Slečna tady zakončuje výstavu. Takže dovolte, abych na závěr požádal ještě jednou pana ředitele tohoto domu, aby oficiálně uzavřel naše výstavu. Bude to už po čtvrtý. Tak pokud se nepřihlásí někdo, kdo ještě nemluvil, chtěl by něco říct, tak bych chtěli oficiálně tuto dvojvernisáž, druhou část dvojvernisáže tedy zakončil a popřál vám volnou zábavu. S tím, že tento dům má jako denní recepci, pak má noční ostrahu, to znamená, že v podstatě se tady dá pít jako non-stop, nikdo vás nebude brát. No, děkujeme za tu nabídku. Myslím si, že ji tak úplně asi někdo nevyužije, ale může. Nashledanou, dobrou noc. Děkujeme a nabídněte si ještě vínko a co? Musíš fakt jako ti zobrát na jasno. Ty když to bude nějakou proč tak?
Nově vidět a nově cítit je velmi lidské. Odpovídat na život dnes a denně je však mnohdy příliš těžké. Vědět, jak co začne a jak to skončí? Iha, kdo ten chaos v nás a kolem nás sloučí? Začínat zas znovu a znovu? Analogovat svou minulost a svůj mladý vztah ke svému rodnému krovu? Čerpat sílu z minulosti a vnímat štětcem vyvrácené kořeny i kmeny starých stromů? Iracionálně i s ráciem pojmenovat situaci scházení a rozcházení jako stále novou sílu? Akademický rozum přitom vyhnat z domu? To dokáže jen malíř a jeho paleta, plná prudkých barev i jemných tónů. Ozvěny minulých cest plných výmolů, starých kořenů a vestoje umírajících stromů namalovat. K novým cestám vyzývají mladé lísky, keře, stromy a hlavně světlo, které vidíš v dálce a které tvoji cestu malíře a člověka každodenně světí.